Sucho už neohrožuje jen úrodu, ale postupně i zásoby pitné vody. Jak vodu v přírodě zadržet, tím se zabývá spolek Živá krajina. Obcím a majitelům pozemků navrhuje opatření, mezi která patří například tvorba mokřadů, tůní nebo výsadba dřevin. Teď zrovna mapují okolí Želiva. Tady někde, ano, tady by měl být to, který je částečně zanesen. Zjišťuje, odkud voda přitéká a kam odtéká. Vše změří, vyfotí a zapíše do aplikace. S úzkostí sleduju už delší dobu změny, které se v krajině dějou, nebo i s klimatem, a nechtěl jsem rezignovaně sedět. Celkem na 4 kilometrech čtverečních tak mapuje, kudy voda z krajiny uniká. Všechno dobrovolně ve svém volném čase. Ta práce v terénu je vlastně jako hezká v tom, že člověk vidí krajinu z jiného úhlu, dostává se do míst, do kterých by se nikdy nedostal. Je totiž součástí projektu Živá krajina. Jejím cílem je přírodě vrátit vodu i zeleň. Tady si můžeme všimnout praskliny v půdě. Na to, že jsme vlastně na dně tůně, tak to svědčí o tom, jak je ta půda extrémně vyschlá. Jeden z důkazů, že dochází k erozi. Tady je vidět, jak voda po bouřkách tekla proudem. V krajině nad námi ji nic nezastavilo a to je špatně. My potřebujeme tu krajinu zvrásnit. Potřebujeme zvrásnit, aby se ta voda, když se nám rozjede, tak aby se nám zastavila, zasákla do těch spodních vrstev. Navržená opatření zpracují do komplexní koncepce, kterou předají majitelům těchto pozemků. Patří k nim i Želivský klášter. Je určitě důležité tyto úpravy v krajině dělat, takže se budeme snažit to podpořit, jak to bude ze strany kláštera možné. Teďka je tam tohleto zhruba nějakých 55 cm a mělo by tam být zhruba nějakých 90. Projekt podporuje třeba i David Zvolenský. Kousek od Želiva provozuje ubytování a loni tu 2krát došla voda. A problémy má i vedlejší sad. 2 roky zpátky jsme je vysazovali a i přesto, že je zaliváme, tak jsou suchý a musíme to zasadit znovu. No. Ztráty někdy bývají i kolem 40% a nový strom stojí zhruba 500 korun. Markéta Malečková, Česká televize.